Ale vole, neblbni, dej to z ruky. Drž hubu. Dej to z ruky. Drž hubu. Tak si pravák nebo levák, ty vole? Je to 1-0. Tak pojď, vole, nemluv, pojď. Co se tady válíte, jak buzeranti? Ty vole, to je ta tvá flinta. Prosím tě, dej mi to. Ne, ty mi to dej. Luděle, dej mi to. Dělej, dělej. Dělej. Tak na tři. Raz, dva, tři. A máš to prázdný. Chováte se jak malí parchanti, místo abyste se proti tomu hajzlovi spojili. To by tady odpálit, ty buzno! Buznu ne, vole, to ne! Vole! Ty vole, Jaro, ty jsi ho zabil. Se nerozhlíd, kokot. Co tam dělal čurák jeden? Ty vole. Ty hoši, tak teď se dlouho neuvidíme. Co s ním? Žije? Žije, ty vole. Jo. Tam to naložíš ho a hodíš ho do Chomutova. Hoškej, do Chomutova jako do spalovnýho. Do nemocnice, Františku. Před ní ho vysypeš a ujedeš. Ty vole, já chtěl polivku. Nebo já ti ji schovám. Tadle vem to. Doma. Pryč s ním, vole. Rychle, pojďte rychle. Dejte mi ho na záde, vole. Vím, vole. Tak pojď. Máš ho? Nebo jistý. Jdeme. Můžete mi trošku zvednout. Dobrý. Dobrý. Já mizím. Jeď.